25 let. SKS Arena Kladno. Trenér Jan Hovolka. Druhý trenér David Soula. Přes 150 zápasů v kickboxu. Je to zaměstnanec letiště Praha. Honza Mudraninec! Gladiátor z gym České Budějovice. 8 zápasů v MMA. 50 zápasů Muay Thai K1. Josef Talafou! Je to tady, dámy a pánové, Michal Petrga a Petr Pína, Ondruš vás. Ještě jednou zdraví je na závěr Street Fighter 5. Pojďme na to, utkání ve váze do 85 kg. Jan Mudraninec a Josef Talafous. To 50 zápasů kickboxu proti 50 thai boxu. A Pepa Talafous má o trošičku víc zápasů v MMA, takže uvidíme, jestli přinese hru na zem, ale vzhledem k tomu, jak jsme viděli minulé Mudranince a ty jeho rychlý kopy, tak si myslím, že se tam ani Pepovi, starýmu tvrdákovi, postojařovi nebude chtít. A je to tady. Je to tak. Celý singlek a opravdu se dostáváme na zem. Uvidíme, co nám tady Pepa předvede, ale minule jsme viděli od něj krásný zápas s Davidem Bočkem, kde ukončil tuhletu hru na zemi, ground and pound a TKO v prvním kole. Vidím to, Honza Mudraninec brání dobře, chytá mu tam ruce a nenechá si sázet žádný údery. Pořád ta hlava. Jo, to je ono, tady ho chceš mít. Rychle, to uvolni ruce. Půjdu, uvolňuj ruce. Dáš ruku na držku, to je ono. Loket tam tlačí. To je ono. Předloktí loket do krku a zvedni se o něj. Vidíme, že Pepa Talafous pořád tlačí. Tlačí Mudranince na zemi, ale ve finále žádná velká aktivita to není, takže bych se ani nedivil, kdyby toho zahrána zvednul. Pepi, zkuste jednou odtahnout a druhou být. Vidíme tady pár úderů ze zhora. Ať se tam Pepa snaží zakleknout tu jeho pravou ruku a vyndat svoji pravou. Necháte jej neudat se, půjdu. Půl minuta, pojď Pepi. Dejkej si do toho. Tady přichází to zároveň pál, který má Pepa nejaký, tak uvidíme, jestli se to Honza zdá, ale vypadá to, že ne, má tam dokonce chycenou sice druhou ruku, ale a tohle není úplně pěkná pozice pro Honzu Mudranince. To je záběr prvního kola. Jednou se můžeme podívat na to nejzajímavější z prvního kola, kde tedy Josef Talafous dokázal přes singlet přejít na zem, tam pracovat, chtěl to ukončit přes ground and pound a hlavně před koncem prvního kola, což se mu tedy nakonec nepovedlo. Thank you.
Tak, jdeme do druhého kola, jsem zvědavý, jestli to udrží mudraninec díl nahoře. Už vidíme taky velmi taktickou hru, protože jak mudraninec, tak Telefou jsou velmi zkušený postojáři. Mají za sebou spoustu zápasů a to voko a odhád mají skvělej. Tak tohle vyhozený a nahozený Pepa Telefou, už na to neusne. Tohle snad ne, ale to vypadá, že má dobře chycený mudraninec. Pepa se tam rve z toho, ale mám takový blbý pocit. Krásně, neuvěřitelný. Vypnutej Pepa Telefou a znovu nahozený. Single legem posílá hru zase na zem a jdeme zpátky do té samé hry. Wow. Čekal bych, že Pepa Telefou se trošičku urychlí odpočinout, ale je vidět, že to je držák a že si možná ani nevšim, že byl vypnutý. Protože tady pokračuje normálně dál a tlačí soupeře a bije ho, snaží se ground and poundu trošičku potrápit. A zvedáme to do postoje. Nebo jenom se otočíme. Lepší varianta asi. Velmi podobná situace tomu, co jsme viděli v prvním kole, akorát tady s tím rozdílem, že to začalo šíleně na začátku druhého kola. Ale vypadá to, že Telefous je z nejhoršího venku a naopak může pracovat na zemi. A postupně se připravit tedy na to kolo třetí. Pokud ještě tady nedojde k něčemu závratnému tady. Já si myslím, že Pepovi to docela pomohlo tohleto kolo, nebo ta druhá půlka toho kola. Tomu, aby se vydechal a přežil. Já se těším na ten zpomalovací závěr toho high kicku, protože to byl neuvěřitelně trefený high kick. Pojď. Ale mně přišlo, že ho teda vypnul už tím zadním cabákem. Nejsem si úplně jistý, ale přišlo mi to tak, že už byl nahulený potom pro něco páku. Třetí kolo. Buďme zvědaví, jak tohle to celé dopadne, protože už to vypadalo všelijak. A koleno zápisí. Tak Pepa teda to dostal dneska. Za pár vteřin dostal tři neuvěřitelné granáty do hlavy nohou. Myslím, že kdyby se hodnotila efektivita zápasu v pár vteřinách, tak vyhrává Honza Mudraninec. Pepa,
No, máme před sebou velmi pravděpodobně 2 minuty 20 toho, co už známe. Ano, toho už jsme viděli v tomto utkání. Práce od Telefouse, tak to v horní pozici, zatímco Mudraninec se brání. Ten postoj je opravdu nebezpečný, jak jsme viděli. Ten Mudraninec dokáže zahrozit prakticky kdykoliv. Slyšíme tady z publika zvedni to, to je pravděpodobně na rozhodčího, protože samozřejmě lidi nemají rádi to, když se tam nic neděje a kluci se válejí bez aktivity, ale bohužel to není úplně bez aktivity na to, aby se to zvedlo. Slyšíme zase velmi zřetelně postav to. Pozor, tady je pokus o cosi, což dopadlo velmi hezky. Tady zase pokus o gilotinu, která z téhle pozice absolutně nemůže dopadnout, tady se Honza zbytečně vysilil. Cosi. Reverzní gilotina, no takový, která od Pepitala pouze rozhodně nečekal, pokud se tam nestalo nějaký zranění, protože... Wow! Tak od klasického postojaře Pepitala pouze bych rozhodně nečekal reverzní gilotinu. Každopádně gratulujeme Pepovi k postupu do finále, do finále ještě ne, nechci přehánět, ale do dalšího zápasu. Ale podle jeho grimas z toho má plný kule. Máme tu výsledek hlavního zápasu. Máme tu výsledek hlavního zápasu Street Fighter číslo 5. Ve třetím kole na škrcení vítězí Josef